Dobrý den. V naší kulinářské akademii už jsme si jednou grilovali chřest. Byla to spíš taková evropská verze a tentokrát si ukážeme, jak si grilovaný chřest připravit s asijskými tóny. Co na to potřebujeme? Já už tady mám rozehřátou grilovací pánev. Ten chřest griluju na sucho. Ono to zpočátku vypadá, že se nic neděje, ale tím se nenechte odradit. Díky tomu, že ho děláme na sucho, tak získáme to správné aroma, které očekáváme od grilované zeleniny. A zatímco se nám ten chřest griluje, já připravím dressing. Bude to takové trošku složitější, ale vyplatí se. Mám tady nasekanou šalotku, nasekaný česnek, trochu třtinového cukru, sojovou omáčku, rybí omáčku. Ta dodává hlavně tu slanost tomu dressingu, samozřejmě taky chuť. Sezamový olej, arašídový olej, rýžový ocet. Takhle připravený dressing si dáme stranou a necháme ho odstát. Mezitím si ještě můžeme připravit posyp na ten chřest, ale já ho samozřejmě ještě zkontroluju. Podívejte, ono to vypadá, že se nic neděje, ale už začíná pomalu tmavnout, ještě ho chvilku necháme. Můžeme ho klidně i takhle přitlačit, nemusíte se bát. Posyp na chřest, velice jednoduchý. Mám tady orestovan černý, orestovan bílý sezam, drcen zelený pepř a přidám řasu nori. To je samozřejmě ta, kterou známe, když si připravujeme sushi. Nalámeme a rozmixujeme. Otočíme chřesty. U toho zeleného chřestu je výhoda, že může zůstat, nebo je spíš dobré, když zůstane lehce křupavý. A poslední, co si ještě připravím, budou volské oči z křepelčích vajíček. Dáme si rozehřát pánvičku, do které dáme pár kapek oleje. Abychom otevřeli to křepelčí vajíčko, tak ho nemůžeme jednoduše rozklepnout. Ono má jinou strukturu, ta skořápka, než běžné slepičí vajíčko, na které jsme víc zvyklí. Takže já ho takhle v podstatě tou špičkou nože rozříznu a vyklopím přímo do té pánvičky. Pokud s tím nemáte úplně zkušenosti, tak bych určitě radil, abyste si, pokud chcete mít dvě křepelčí sázená vejce, nachystali aspoň 4 vejce, protože občas se nějaké nepovede. To vajíčko, jak je malé, tak úplně stačí, když jakmile ho tam takhle dám, pánvička je rozehřátá, vypínám a to zbytkové teplo té pánvičky mi to vajíčko uvaří. Takhle to úplně stačí. Jako první si na talíř dáme ten chřest. Přímo z pánve, úplně teplý. Potom přijde ten dressing, do kterého dám ještě pálivou nakrájenou papričku, kterou jsem předtím zapomněl. Marinu napřímo. Toho dressingu se nemusíme bát. Máme tady ten posyp. Trochu dáme teď. Potom je tady to vajíčko. A úplně nakonec tady mám krásné výhonky. Tady to je například hrášek a řeřicha. Co bych nakonec ještě rád udělal? A sice trochu soli na to vejce. A úplně nakonec ještě trochu toho posypu, protože ten tomu dodá opravdu skvělou chuť. Máme hotovo. Jak jsem vám slíbil na začátku, tentokrát to bude grilovaný chřest s asijskou chutí. Tak já doufám, že se vám tady ten recept zalíbil a že vyzkoušíte, že si pochutnáte. Chcete se naučit další kuchařské techniky? Sledujte Kulinářskou akademii Lidlu. Každý týden přidáváme nové návody.